Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska si vytáhneme tady tu malou krosku a zkusíme ji po zimě oživit, protože tady stála v garáži, tady to chytlo nějakou plíseň nebo co, no tak to vytáhneme ven, no a zkusíme taky, aby se to proběhlo chvilku, protože to tady prostě stojí od minulého roku, ani se s tím moc nejezdilo, takže prostě chce to vytáhnout a nechat to chvilku proběhnout. No, uvidíme, jestli to vůbec nastartujeme. No, tak je potřeba ještě dofouknout kola, že jo, protože to je prázdný. Nebo není to úplně prázdný, ale... Není to úplně plný. No, tak to bychom měli. No a teďka musím znova napojit tady tu hadičku do toho karburátoru, protože prostě jsem z toho na zimu vypouštěl benzín, takže je to suchý, takže to budu muset znova spojit, aby mohl vlastně nalejt benzín do nádrže. No tak spojený to máme. Hadičku vám ukážu potom, teď tam zkusíme nalít nějaký benzín, aby se zaplavil ten karburátor. No, nenaleju ho tam moc, třeba, nevím, litr. Tady. Stačit, ne? No tak hadičku bychom tam měli. Takhle nacpanou. No a teďka se musí dát tady žepáčka na sytič. To se dá takhle nahoru. To zvedne tady takovou jehlu. No a počkáme, až tam chvilku steče ten benzín a zkusíme to našlápnout. No, uvidíme, jestli to půjde. Říkám, už je to i plesnivý, nebo jestli na tom nějaký bordel. Spíš na to napadalo něco, no. No. Tady ještě karambol vidět. No. Tak uvidíme. Tohle má i chladič voleje. Je tady nahoře. No. Uvidíme, co to bude dělat, jestli to vůbec poběží. Jsem na to sám zvědavý. Uvidíme, uvidíme. No tak já to asi otočím, abyste něco viděli.
si otočím, abyste viděli, jak se s tím morduju, že jo? Jestli tam něco uvidíte teda. Uvidíte tam něco, uvidíte. Tak zkusíme. Už si nepamatuju, jak to tady je. Máte to takhle, no. Uvidíme. Zkusím bez sítiče. Ještě to nejde. Tak sítič. Máme sítič. Nemá. To je špatný. Si rozjezdit. Trošku, že jo? Se řídit trošku přidat na volnoběhu. Trošku přidat na volnoběhu by to chtělo. Ale jinak tyhle, to je dravec dobrý, no. Dravec dobrý. Ale ne. No, pod kopcem otočit zpátky stačí. Akorát. No. Tady se přidá. Tady se přidá malinko na volnoběhu. Lehonce. Kde to je? Nevidím to zase. Jo, z druhé strany jehla. Z druhé strany je jehla. Tak si to ukážem. No, tady jsou dráty, ale tady z té strany je šroubek. A ten, když se mírně přitáhne, zkusíme o čtvrt otáčky. Je, vy to tam nevidíte. No. Tenhle šroubek jsem přitáhnul o čtvrt otáčky. Tenhle ten, jak na něj ukazuju. A ten by měl štelovat výšku ne plováku, ale šoupátka. Já vás tady dám zase do toho. Zkusíme to natočit.
chcete rozjezdit, jak to stálo po té zimě, no. Ale já to nerozjezdím, že jo. Musel by někdo přijet, aby to rozjezdil. No. Ještě si dám tady jakhle otočku. A ještě tam přidám o 4 otáčky. A dám vás tady takhle, abyste něco viděli. Dobrý, no. Chce to rozjezdit, no. Ale stačilo. No, tak stačilo. No. No, tak takhle by to vypadalo. Já na tom už blbnout nemůžu. Nevím, jestli to kluka bude bavit. No. Já se na tom dodělat dobrý kraviny, ale já prostě už to ne, to, já už to nedávám, tohleto, no. Bavilo by mě to, ale co můžu dělat. Takže jo, no, takže to by bylo z dnešního videa všechno, z takovýhle krátkýho, nalil se benzín, chce to chvilku rozjezdit, no, pak se řídit trošku ty otáčky toho volnoběhu, no a uvidíme, já tady mám taky starý benzín, takže nevím, jakým stavu to je. Takže jo, to by bylo z dnešního videa všechno. Se s váma loučím a u nějakého dalšího videa zase čau.